Takže já vás všechny zdravím u dnešního takového informačního videa o MCPE. Začátek videa začal takovým kratším videem, jak jste viděli, z beta buildu 0.10. Tento build včera přidal Tomasson, náš vývojář na Twitter. A o co se v tom videu jednalo? Pokud jste si ho trochu detailně prohlídli, tak jste viděli shadery, že tam jsou hodně lepší než jsou v 0.9.5. Dále tam je přidělá, v tom videu je vidět to, že voda a slunce mají prostě lepší vyobrazení, prostě jsou takové víc hladší, prostě vypadá to určitě zhledově jinak a určitě jste i v té jeho ruce postřehli loď, takže loď už tam bude 100%, takže budeme moc v 0.10 plavat. Toto video nás, myslím, všechny docela potěšilo a já jsem myslel, že za zmínku a na YouTube, že by se hodilo. Tak, další věc je, že Tomáš ještě včera napsal, že má tady jednu dobrou věc, že koncem týdne, nejspíš v pátek, by mohl otevřít beta skupinu pro verzi 0.10, což je taky dobrý. Uvidíme, jak se tam dostane, nebo jak to je udělané, já tohle přesně nevím, jak to je s těma skupinama, s těma testmi, s testerama a tím vším. A potom ještě přidal jeden tweet a v tom se jedná o to, že po 0.10 se chce hnedka vrhnout na další verzi, v tom, něco v tomto smyslu, takže to je taky dobrý. No a o tom asi by to bylo teda všechno, tady máte to video, které jste mohli vidět. A tady jsou ty poslední tři tweety, což by bylo teda z těch informací k Minecraft Poker Edition všechno, takže už se nám to blíží. Jinak zavítejte na náš Facebook MinecraftPokerEdition.cz, na náš server, který rozjíždíme taky teďka v testovací verzi. Ještě tam několik malých a hodně velkých chyb, no ale to už není na nás. Takže doufám, že se vám dnešní informační video z Minecraft Poker Edition líbilo. Budu se s vámi těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.